Dobrý den, dámy a pánové. Já vás vítám u dalšího videa Alice Check. Moje jméno je Honza Březina, se mnou je tady Michal Vita. Jsme v Berlíně, máme za sebou 2/3 novinářského dne a máme pro vás souhrn prvních zajímavých novinek, co jsme tady objevili. Tak pojďme na to. Pojďme na to. Asi nemůžeme začít jinde než s robotama. Těch je tady letos hodně. Robotů je tady neuvěřitelné množství a pokud si pod robotem představíte humanoida, který běhá u vás po bytě a stará se o děti a o babičku, to je věc, která tady letos úplně nefrčí. Letos totiž typický robot vypadá jak? No je robotický vysavač. Vysavač. Nebo třeba mytí oken, nebo třeba sekání trávy. Čištění bazénů. Čištění bazénů. Nebo to je třeba robot, který ho máte v kuchyni a něco vám dělá. Přátelé, vypadá to, že na humanoidní roboty, který by vařili, na ty si chvilku budeme muset počkat ještě. Ale specifický roboti, který dělají jednu konkrétní činnost a jsou tomu přizpůsobený, jsou něco, na co nečekáme, to už je tady pár let, ale letos to jako neuvěřitelně dospívá. Který se líbil nejvíc tobě? No já jsem měl možnost navštívit Dreamy. Mm-hmm. A když přeskočíme na začátku všechny ty různé verze, které oni mají, tak ukázali koncept CyberX, mm-hmm. což je takový nožičky, do který vám zajede ten robot a ty nožičky ten robot vynesou do jiného patra. Zvládne to až 5 pater, schody o výšce až 25 cm a je to prostě super. Hele, v tomhle okamžiku už jim tam na stánku běhá robot, který umí překonat vysoký práh. Jo. Ten se jako přizvedne a přeskočí. To je jako docela zajímavý moment, ale jako přídavný nožičky na chození po schodech, to je frajeřina. A je to jako řešení praktického problému. Je. No? Protože ona i ta, co to prezentovala, říkala, že řešení už existuje. Kupte si 2 vysavače. Nebo 3, ano, pokud 3. Podle toho, kolik máte pater, že jo? A oni přišli s tímhle s tou variantou a mě to velmi zaujalo teda. Což znamená, čistě ekonomicky ty nožičky by měly stát stejně jako ten vysavač. Minimálně jako jeden vysavač. Minimálně jako jeden vysavač. Nedávalo vůbec smysl to vyrábět. tak byl to koncept, takže cenu nevíme, ale myslím si, že je to strašně hezký řešení. Určitě. Já jsem byl u Roboroku, který kromě toho, že ukazoval Z70, kterou jsme testovali, viděli jsme ji na CES 2025, tak letos se jednak vrhli ve velkým na sekání trávy. Tam musím říct, že ta jejich Z1 vypadá sofistikovaně. Představte si robota, který má 4 kola, každý je nezávisle poháněný, každý je nezávisle řízený, ještě to má speciální systém tlumičů a zvedání a k tomu umělou inteligenci. No jako přiznejme si, že ve srovnání s běžným autem to technologicky je jako neuvěřitelně pokročilý. No trošku mi to připomínalo Cybertruck, který jste zmenšili. Jo, to auto, to je správný přirovnání, protože oni vlastně tvrdili, že jsou snad jediní, kteří mají jako přední kolečka náklopný, že? No jako řízený, úplně nezávisle. Jako. To jako fascinující. A nebo, když bychom se vrátili k těm praktickým věcem, tak mně se strašně líbila ta integrace. Jo. 4 v 1, přátelé. Což znamená, máte integrovaný řešení, 4 v 1. Byla to pračka, sušička a pod ní byl domeček na mop a vysavač, který je vlastně taky v jednom. Jo. A celý vlastně ta pračka se sušičkou zároveň slouží jako ten dok pro ten mop a vysavač, takže si tam jako vyčistí a usuší mopy a vysype se a dobije se a všechno je to integrovaný a celý to můžete jako vestavět do kuchyňské linky a máte to jako všechno v jednom. Jo, to je jako věc, co u nás doma velmi rezonuje, že manželka furt jako říká, že bych někde toho robota mohl schovat, udělal nějaký domeček. Jo, tu krabici velkou, že jo. A tady to je schovaný všechno v jednom zařízení, to bylo super. No. To mi udělalo obrovskou radost a když už jsme u těch robotů a umělé inteligence, tak já musím zmínit firmu Hover Air, která dělá, oni tomu říkají létající selfie kamery.
Oni říkají, že to není dron, ale je to létající selfie kamera, čím si vytvořili svůj vlastní segment na trhu a jsou v něm prej nejlepší. To zní logicky. Jo. Hele, a samozřejmě ten produkt už tady nějakou dobu je. Něco jako 2014, 2016 měli podle mě první model. Loni jsme tady viděli jejich Pro a Pro Max, který zvládnou až 8K video při 100 snímcích za sekundu, 10 bitech v RAVu. A přitom je to maličkatej dron, který je lehčí než 250 gramů. A buď ho ovládáte ovladačem, anebo vás sleduje. A ten tracking si dovolím tvrdit, že mají nejlepší na trhu. A letos přicházejí z verzí, která se jmenuje Aqua. Takže ponorka? No, ponorka úplně ne, ale přiznám se, že já už jsem dva drony utopil. Jeden v řece, jeden v moři, aby to bylo spravedlivý. A tohle je dron, který nejde utopit. Jde s ním přistát do vody a jde s ním vzlítnout z vody. Dokonce nám ukazovali, že mu vyply motorky, on spadnul do vody, nastartovali motorky a zase odletěli. A zase záležitost po 250 gramů, krásný oranžový plováček a makáme. To je krásné. Krásný. Pojďte, ukážeme vám další věci. Přátelé, máme tady změnu řečníka. Vyměnili jsme speakera s kameramanem, protože je takovým veřejným tajemstvím, že Kamil má rád Sony. Ano. A budeme se bavit o technologii, kterou nám Sony včera ukázalo, a dneska už o ní smíme mluvit. Ano, ano. Jak se ti líbilo u Sony se Sony Astronautem? Měli to moc pěkně udělaný. Měli takový hezký studio s Venice kamerou, se světlama, takový filmařský set a to bylo jako povedený. No, těch kamer tam bylo hned několik. Dálkově ovládaná kamera, velká Venice kamera. Měli to nasvícený, měli tam toho astronauta, že jo? Měli tam plagáty filmů, které byly dělaný jako na Sony techniku. Protože Sony ukazovalo jednak RGB technologii televizních panelů, ale hlavně se prezentovala jako značka, která začíná na place a končí ve vašem obyváku. Jo. Hele, začněme těma panelama. Co jsi říkal na Frozen a demo a toho RGB panelu? Musím říct, že mě to překvapilo, protože to srovnávali vlastně se všema technologiema, ať už klasickýma LCDčka, LEDkovejma, OLEDkama a právě ten novej RGB LED. A říkal jsem si, že ten OLED je jako taková technologie, která je prostě top. A teď jsem viděl aktuálně z toho, co je na trhu, ano. A teď jsme mohli vidět, že se dá vlastně pomocí těch LCD panelů a LED podsvícení udělat ještě něco trochu lepšího. Aspoň v tom, jak to Sony prezentovalo, to tak opravdu vypadalo. Je nutno říct, že ty produkty, co nám ukazovali, mají přijít na trh někdy v roce 2026. A na dotěrné dotazy novinářů, kdy to přesně bude, byla odpověď někdy v roce 2026. Jako víc jsme z toho opravdu jako nevymáčkli. A abyste si uměli představit, o co jde, a dneska normálně to máme udělané tak, že tam máte ty LEDky, nad kterými jsou ty jednotlivé RGB barevné filtry a skládá se to do mozaiky, ta se pak musí přepočítat, zprůměrovat, je tam chytrá matematika, která vám z toho udělá ten plnobarevný obraz. A ta RGB LED technologie dělá to, že v tom každém místě toho podsvícení jsou všechny tři barvy, jsou tam všechny tři LEDky, každá z nich jde ovládat a tím pádem, když potřebuju zelenou, tak můžu svítit opravdu jenom zelenou a dostanu mnohem čistší obraz. A co víc, já můžu vzít energii, kterou jsem měl alokovanou pro ty zbývající dvě barvy, předat jí ty zelený LEDce, boostnout ten výkon a dostat jako obrovský jas, barevnost a čistotu té barvy. Jo, a díky tomu, že vlastně dokážou svítit nebo podsvicovat tou konkrétní barvou, tak vlastně tam nedochází k takovému tomu efektu, tomu glowingu, když máte třeba nějaký jako bodový světlo v tom záběru, tak většinou na tom normálním LED panelu vidíte kolem takovýto podsvícení, takovýto
svícení. No, když máte tmavý pozadí a v tom jasně ohraničený kontrastní objekt, tak kolem něj je taková ta halo, takový to, to záře. A vlastně tahle nová technologie to řeší, protože oni dokážou podsvícovat jenom tou konkrétní barvou, anebo třeba červenou barvou, která není tak pro oko výrazná a v zásadě to jako nevidíte, není tam ten efekt, takže se to dost vyrovnává tý OLED technologii. Jo. Je potřeba říct, že Sony není jediná značka, která tady o této technologii mluví a bude strašně zajímavý, jak se to příští rok na tom trhu rozdá a co si ponechá OLED, a co si ponechají levnější LCD panely a co teda převezmou ty RGB panely. Oni mluvili zejména o tom, že je tam obrovský prostor ve velkých úhlopříčkách, kde ten OLED je obecně jako problematický a že by to mohlo být zajímavý na spotřebu. A má to výhodu toho, že OLED se někdy může vypálit, tohle se nemůže vypálit. A druhá věc, která oproti OLEDu je jako lepší, když máte vysoký jas, máte nějakou sitou barvu vysokého jasu, tak ten OLED ji už nedokáže zobrazit. Čím vyšší jas, tím vybledlejší barva. Když to tahle technologie dokáže ultravysoký jas udržet stále barevnost. Tam nechat tu saturaci a barevnost, což je taky úžasný jasný. Pozorovací úhly a tak dále. Moc se na to těšíme. Co ty? Jakou máš televizi? Aktuálně mám klasickou LED telku s zónovým podsvícením, takže pro mě by to byl upgrade. No, já musím říct, že od normální televize jsem přešel na iPad Pro. A televizi doma vůbec nemáme. Tak uvidíme, jestli zrovna tahle technologie to změní. No a pořád dneska nekončíme. Pojďte s námi. A na závěr jsme si pro vás připravili něco poctivého ITčka. Já jsem vystoupil ze své zóny smart homeu. Komfortní, ano. A šel jsem se podívat na něco, čemu v podstatě vůbec nerozumím. A to je hezký. To tak na veletrzích občas bývá. Co tě zaujalo u Aceru? Hele, Acer nám ukázal, že vlastně umí úplně všechno. Je pravda, že tady mají od herních zařízení, po Chromebooky, monitory, úplně všechno. Jasně. Ale mě zaujalo to, co upekli s Nvidiou. Mm-hmm. Ukázali nám malej počítač. Hele, já bych to přirovnal k Macu Mini, když ještě nebyl tak malej. Jo, trošku větší Mac Mini. Trošku větší Mac Mini pro pamětníky. Jo, takže ukázali nám takový AI počítač, který se jmenuje GN100. Mhm. A je zajímavý v tom, že má v sobě čip od právě Nvidia, který je, to je tak GB10. Což znamená, máte speciální AI čip a kolem toho postavený celý počítač. Nvidia to představila před pár týdnama, měsícema nedávno. A už to tady mají? Už to normálně chodí? Funguje to. Je tam 128 GB unifikované paměti. Jasně. 4 terabajtový disk. SSDčko, jak jinak? No a celý je to vlastně strašně jednoduchý. Je to hotový železo, stačí to zapojit a funguje to. Takže pokud děláte vývoj v oblasti AI, pokud jste vědci v oblasti AI, pokud jste vědci v oblasti práce s velkýma datovejma setama. A nebo si chcete spustit nějaký jazykový model čistě lokálně. Jako lokálně, dobře. Máte zbytečných plus minus 100 000, tak máte možnost. Samozřejmě pořád je tady druhá možnost koupit si Mac Studio, pořádně narvaný, to může být ještě výkonnější, co se týče operační paměti, ale ten výpočetní výkon speciálně pro AI už tam přece jenom ta M4 nedá. A máte dvě alternativy. Jo, a to je krásný. Já jsem zase zkoumal to, co udělal Samsung, protože je to strašně zajímavý. Kromě velkého povídání o domácnosti řízený umělou inteligencí, jasně, chápeme, a upřímně trošku závidíme tady z pohledu Apple světa, a tak mě zaujalo to, že mají nový tablety, S11, a musím říct, že když se pojádáte trošku z dálky, tak máte pocit, že vidíte iPady Pro. Jo, já když jsem šel kolem, tak jsem si říkal, cože, Apple? Hele, mají dva rozměry, 11 palec a potom mají skoro 15, tu jim závidím teda, jako ta plocha je úžasná. A S Pen, který dřív býval přichycený tak jako zvláštně na zádech a umožňoval fungovat jako dálkový ovladač,
tak dneska se změnil v úplně normální Apple Pencil. Jo. Hele, chytnete to magneticky na hranu, kde já jsem to jenom viděl. Je to normální tuška, která má vybrouštěnou hranu, kde jsem to jenom viděl. A je ku podivu bílá. Kde jsem to jenom viděl? Takže, přátelé, když vám spadne na zem S Pen a třeba Apple Pencil Pro, tak to je skoro nalosování, co z toho je co. A mě tohle to fascinuje. Jako ten Samsung přece umí dělat úplně všechno. Hmm. Konec konců dělá většinu věcí i pro Apple, jako mnoho komponent. Tak jestli je to jako optimalizace výrobních nákladů, že ty věci se podobají vejce vejci, nebo jestli je to pořád ten asijský jako respekt k tomu, že když někde něco funguje, tak my to vezmeme a uděláme to podobně. Je to strašně zvláštní. Přitom jako mají DeX, mají nový UI, mají jako spoustu věcí. To jako není jako, že by kopírovali boha pustě Apple, nemají k tomu ani jako důvod. A přesto tam takovýhle veletoče vznikají. Mně to přijde, že se bojí toho, že kdyby to udělali trošičku jiný, tak by to vypadalo blbě. Tak to radši udělají úplně stejný. Hele, nevím. Je to zvláštní a je to věc, která je za mě zajímavá a zase je to alternativa. Jo? Máme tady iPady, které jsou za mě skvělý. Máme tady S11-kový tablety od Samsungu. Každý si může vybrat to, co mu vyhovuje. No a to je pro dnešek všechno. Viděli jsme spoustu dalších věcí, o kterých ještě nesmíme mluvit. Jsou pod NDAkem, takže třeba koncem září se můžete těšit na něco neuvěřitelně ergonomického, co ku podivu taky přebírá technologii, kterou známe o teplu. A já o tom vůbec, ale vůbec nesmím teď mluvit. Já jsem to úplně zapomněl. To je v pořádku. Přátelé, pokud se chcete na cokoliv zeptat, napište dolů do komentářů. Pokud vás baví tyhle videa, tak slibujeme, že zítra bude další z IFI Berlín a máme na vás velkou prosbu. Pokud máte pár drobných, podpořte nás na startovači. Tam startuje iPure 2.0. iPure 2.0. Po 8 letech chceme redesignovat, přidat nové funkce, vylepšit apku. Potřebujeme vaší pomoc. Už nás podpořilo 75 skvělých IOVEček. Už máme vybranou třetinu. Už je to přesně vlastně třetina. Třetina, 33%. Ano, 33%. A potřebujeme i vaší pomoc. A výměnou za to pro vás budeme dál vydávat ten nejlepší český Apple magazín. A to se vyplatí. A to se vyplatí. Přátelé, mějte se krásně a zítra zase na shledanou. Ahoj. Čau.